Neříkej mi, že nemáš téma. No nemám. Shit. Jdu to nějak pokecat. Tak, ještě někdo chybí? Zdravím! Paní Pěčová! Vám to dneska sluší. A, pan Martínek, no, to vy mi tady chybíte. Tak, téma. Tak ne. Jinak. Co? Bože, komu jsem co udělala? Říkám, maturitní téma. Téma, jaké jste si vybral? Jste hluchej nebo co? Jo, téma. Jo! Takhle, stala se taková věc, že vy jste zapomněl. Tak trochu. Měl jste na to celé prázdniny. Co jste dělal o prázdninách? To radši nechtějte vědět, věřte mi. Prostě mi tam něco prdněte a já to nějak zvládnu udělat. Já fakt nevím! Už jsi do důchodu. Dobře, tak mám tam něco prdno, no. Vyberu vám prostě něco. Tady máte. Děkuji. Holky, ahoj. Chci si vás jenom zeptat. Za chvíli je maturitní ples a tady Verča. Bych chtěla organizovat maturitní ples, tak jestli budete hlasovat pro, nevadí vám to? No, upřímně na našem hlasu nezáleží, protože co si budem. Verča bude organizovat maturitní ples, ať už chceme nebo ne, tak klidně. Líb bych to neřekla. Něco na tom bude. Víte, už mám nějaký plány. Bude takovej fotokoutek, kde budete držet takový ty pusinky, smajlíky, anebo takovou bublinku, kde je napsáno Královna plesu. Co vy na to? Musím odpovídat. Dobrý, asi nemusím řešit šaty na ples. Menší story time, co se dělo první polovinu čtvrtého ročníku? Chtěla jsem tanečí studio, ale jelikož jsem byla studentka, tak si to na sebe vzala mamka. Jo, a mě zaměstnali jako trenérku. Jo, ale abychom stíhali tréninky i školu, rozhodli jsme se pro individuální výuku. K tomu ale byl potřeba papír o žádost o individuální výuku s podpisem našich maminek a souhlas pana ředitele. Jo, a ten to samozřejmě podepsal. Ještě aby ne, soukromá škola. Pokud ale nevíš, co je individuální výuka, znamená to, že jsme chodili do školy jenom si napsat test nebo se nechat vyzkoušet. Takže jsme věděli prakticky skoro všechno, co se psalo v testech. No tak to ne, tak to počkat. Ne všechno, je nám spolužečka řekla, na co se máme podívat. Což je prakticky to samé. Jo, a mělo to spoustu výhod, třeba že jsme měli spoustu času na maturitní práci. A měla jsem konečně dobrý známky. Jo, díky mně. A maturitní práce určitě ji chcete vidět. Máš ji tady? Ne, zapomněla jsem ji v Praze. Ale pokud chodíš na naši školu a chceš vidět naši maturitní práci, stačí se zeptat, že chcete vidět maturitní práci Gabriely Dedušové z roku 2017. A měly by ji tam mít. Doufám. No to teda by měly, protože naše maturitní práce prý byla ukázková a vytisklo se tak několik knížeček pro profesory, aby mohli ukazovat studentům. No a teď se podíváme, co se dělo, když jsme přišli do školy. Tak ten test bych nikdy nenapsala, kdybych nevěděla, co tam bude. Co myslíš, že dostaneš? Já si myslím, že mám za jedna. Co ty? No, já doufám, že dostanu aspoň trojku. Holky, konečně jste ve škole. Každopádně, když už jste tady, tak potřebuji, abyste nás naučili choreografii, kterou jsem vybrala já. A proč bychom měli souhlasit? Protože jsem organizátorka, jste tanečnice a se nic jiného neděláte. Máte spoustu času. Jdeme. Klid. Hele, je to Veronika. Kouknem, co to je za choreografii. Třeba to bude dobrý.
že to umíte. Ještě, že tak často tu nejsme. Proč já mám tancovat toho šikmokýho zlusťocha? Vůbec si nejsme podobný. Tak jo lidi, ještě jedno. Pomalu. 5, 6, 7, 8. Nazdar, sráči. Co tady děláte, ty vole? Nazdar. Borečku, ahoj. No, prosím tě, my tady trénujeme na maturitní ples a... Mně něco napadlo. Chceš nasrat do Dáše? Přidá se k nám do té choreografie a vůbec nebude tušit. Nasrat do Dáše? Proč ne? Co je to za tanec? Super. Martinku, ukaž mu ten tanec. Co? Proč já? Protože jsem řekla, zapínám hudbu. Koukám, že se mu to docela líbí. Jeď, Martinku! Dobrý, skončil se. Ale no tak, Martinku. Náhodou to bylo super. Koukám, že se ti tanec líbil. Jdi s námi do toho teda? Co, tohle? Ani náhodou. Holka, já budu totál zhulený na maturitním plese. I když to nebude můj maturitní ples, ale budete tam vy, takže bude prdel, ty vole. Náhodou zhulený borek, který tančí, je za mě zajímavější. Jo, zhulený a totál na sračky. To chci vidět. Já nevím, jestli se mi líbí ty šaty. Mami, co myslíš? Zlatíčko, mě se moc líbí. Jsou elegantní, žádný přeplácaný kamínky a tak dále. Moc ti to sluší, mě se líbí, opravdu. No jo, to by se líbí všechno. Já nevím, chtěla jsem prostě nějaký velký, tlustý, ty to víš, takový princeznovský. Ale na tělo. Zlato, co myslíš ty? Jo, jsou krásný, moc ti sušej, máš nějak dobrý. Vlasy, dobrý vlasy a dobrou postavu. Nepotřebuješ nějaký velký. Tyhle jsou dobrý. No dobře. Tak já vím, už mě to nebaví tady. Teď vám ukážu, jaký jsem měla šaty půjčený z šaty Go Home na maturitní ples a... Jo, je to divný. Tehdy jsem měla černý vlasy a skvělý tričko. Čau, tak já už jsem doma a mám vybraný i šaty. No, Ariel, nezníš moc nadšeně. No, protože... Víš, já jsem chtěla princeznovský šaty, víš to. A vybrala jsem si takový na tělo, protože žádný mi prostě neseděli. Chtěla bych tvý problémy, protože já mám fakt velký problém. Přišly mi ty šaty, které jsem si objednala, bůh ví odkud. Fakt? A? Vypadají dobře? Vypadají na hovno, protože vypadají jak záclony od babičky a... Smrdí jak záclony od babičky. Se na to vyseru. No, OK. A co teď budeš dělat? Zachyje maturitní ples a... Tyve, půjč si prostě jako já šaty. Neblbni. Jsi normální? Ani náhodou. Nebudu dávat šílený peníze za šaty, které mi pak ani nezůstanou.
Náhodou vypadáš jak moje pravobička z Moravy. To byl Borek? Moc vtipný. Ale já musím končit, musím to nějak vyřešit, jo? Čau. OK. Zdravím! Dobrý den, jak se máte? Zatím si nic nedám, děkuji. Čau. Čau, ještě něco opravuji. Něco se mi graficky nelíbilo v té práci, tak ne to bude. Jo, jasný, já se zatím sednu. Nechtěla bys mi něco říct, vysvětlit? Jako co? Třeba to, co dělal u tebe doma Borek? Jako, asi mi do toho nic není, jo, ale... Když to tak řeknu, nebyla jsem ještě u tebe doma za ty 4 roky, protože z nějakého důvodu ti to vadí, ale to je jiné téma. Prostě jsem zvědavá. Wow. Počkej. Doufám, že si nemyslí, že já a Borek... Jako vážně? Gabi, vždyť já mám přítele. Hele, nemusím ti nic vysvětlovat. Ale dobře, hele, brácha něco potřeboval, brácha ho pozval. Já bych ho nikdy nepozvala. Teď ani ty u nás nebyla doma. OK, chill. Promiň. Jak říkám, byla jsem jen zvědavá. Tak jo, šaty mám, podpatky mám, líčení, sponky do vlasů mám. Mami! Hlavně nepřijeďte pozdě. Kevin přijede, zaparkuje a jedete. Žádná zdržovačka, jasný? Takže školy je zlatíčko. Jestli mi tady budeš dělat nerváka, tak věř mi, já nikam nepůjdu. Máme dost času. Dost času? Jo, a bude tam mimochodem táta s přítelkyní. Zdenek? Tak to se jdu připravovat. Tati, zvládneš to tu? Budu muset. Ale neboj, pivo to jistí. Tak jo. Hlavně nezapomeňte vstupenky. To bych... Ježiš, ženská vždy. Chtěl bych vaše ženský problémy, ty vole. Dane, kdy už vyrosteš? A tu nejsem jediný chlap. Mě to nebaví. Ahojky. Kde je hákač? Ahojky. Hele. Já jsem ji ještě neviděla. Aha, dobře. Posuneš se, abych měla také místo? Jo, jasně, jasně, pojď. Promiň. A taky na tebe lidi čuměli divně v metru? Jo. Ale to není žádná novinka. Lidi vždycky čumí divně. Nazdar, holky, vy jste ale krásný. Martinku, vážně, už jsi opilej? Já nevím. Asi? To pak zvládneš nám dělat doprovod, když jsi v takovém stavu? Neboj, Eliška. Všechno bude. Všechno. Čau. Tak jsem to. Ten debilní autobus měl zpoždění. Fakt, taky prdeli to žiju. No tak lidi, na místa. Šup, na tohle nemáme čas. A poprosím hudbu. Pořádně nahlas. Jsou hrozně hluchý. Tak, jdeme. Kdo ti má vlastně dneska přijít na ples? No, mně přijde pouze mamka s bráchou, táta sám a 2 sestřenky. Kdo za tebou přijde? Pane bože, to neumíte vykročit první pravou nohou a ne levou? Ještě jednou, prosím. Tak to mně přijde víc lidí. Táta s přítelkyní, nejstarší brácha s přítelkyní, pak nevlastní táta s mamkou, bráchou a samozřejmě Kevin.
Segra tak ještě měla přijít s dalším bráchou, ale to je super nemocný. Co vy dvě? Na tohle není čas, pokecáte potom v šatnách. Teď zkoušíme. Já se na to můžu vykašlat. No, hudba! Já tu holku nesnáším. No, a to bude ještě horší a horší. Počkej, až někdo něco posere. To bude teprve prdel. Máte někdo lepicí pásku? Já už nemůžu tu slepici poslouchat. A to jsem opilej, jo? A když jsem opilej, tak zvládám dost věcí, ale tohle nedávám absolutně. Ještě dlouho, za chvíli tady jsou rodiče, já nemám ještě na sebe šaty. No a já se musím ještě naličit. Eliško, jak ještě dlouho? Verčo, prosím tě, hele, už trénujeme strašně dlouho, všichni jsou unaveni a za chvíli jsou tady rodiče a chceme se připravovat. Hlavně holky. Fajn. Ještě něco jenom řeknu. Kašlete na hudbu, protože to nemá smysl. Ale půjdete dolů ze schodu, až dvojička před vámi bude dole. Jo, tím se řiďte a to je vše. Dělejte si, co chcete. Veroniko, co má vůbec Ačko za choreografii? Nemá žádnou choreografii, Martinko, mají nějaké blbé video. Video. A já tady ze sebe dělám blbečka, jo. Úplně v pohodě. To jsme taky nemohli mít video. Jakoby bech. Protože jsme Bčko. A Bčko musí být nejlepší. Proto máme choreografii. Horší výmluvu jsem ještě neslyšel. Hele, to, že Bčko je nejlepší, to ti neberu. Ale že to děláš pro všechny. Ne zlepčku. Děláš to hlavně pro sebe. Ono se ti to vrátí. Na co koukáte? Chtěli jste se připravovat? Tak se připravujte, ne? Tak jo. Martinku, my se chceme převlíknout už do šatů. A co já s tím? Koukám, že ti alkohol vymyl mozek. Ne, že by tam něco měl. Ale chceme se převlíct, tak jestli bys mohl odejít. Prosím. Vy si teda věříte, že bych na vás dvě koukal zrovna. Myslím tě, nedějte si toho drama, prostě se převlíkněte, já se nebudu koukat, ještě bych koukala. Martinku, to je tak těžký pochopit. Nám je to nepříjemné, tak prosím vypadni. Bože, já se z ní pustím. Tady člověk nemůže ani v klidu sedět a chlastat. Fajn? Byste se jen posrali. Tak jo, já jsem ready. Co ty? Jsem nervózní, tohle není nic pro mě. Radši bych tepláky. Jak vypadám? Co? No jo. Jsem debil. Teď? No, teď je to perfektní. Hele, volá mi táta, asi už je tady s Míšou a bráchou. Hned jsem tady. Jo, já tu zatím v klidu počkám. Martinku, nalej mi panáka. Takhle se mi to líbí, hákáč. Kluci, nalejváme. Tati, tady. No konečně. Myslíš, že nám je všem 20? Kde jsi tak dlouho? Taky tě ráda vidím, tati. Ahoj, Míšo. Ahoj, naše kočko. No tobě to sluší, opravdu. Vybrali jste nádherný šaty s mamkou. Krásný. Děkuju moc, jsi zlatá. A ty vypadáš velmi elegantně. Sluší ti to? Ale nechtělo se mi do šatu, je tam hrozná zima. Ale kdybych byla ve tvém věku, tak bych to rozděla. A děkuju moc. Ale prosím tě, ty vypadáš skvěle na svůj věk. Fakt ti to sluší.
Nazdar brácha, to je snad poprvé, kdy tě vidím v obleku. A ne v trenkách a boxerských rukavicích. Ale sluší ti to, vypadáš jako táta. Jo. Tak díky, prcko. Ale teď moc netrénuji, tak snad se k tomu zase dostanu. A tohle budu muset asi vydržet. No dobrý, sluší to všem. Kam máme jít? Hele, tati, vy máte stání, takže můžete stát, kde chcete, jo? Ale jak já tebe znám a lidi se tě bojí, tak ti tu židli dají dokonce celý stůl. No, takže tak. Stání. Stání u baru. To je něco pro mě, takže jestli nechcete, tak si dějte, co chcete. Já jdu tam. OK, tak já zatím jdu, jo? Kde jinde než bar. Tak si to představ, můj táta už si sednul k baru. tady jsi? To bylo rychlý. Dej si taky? Tak mi dejte taky, ať nejsem pozadu. Tak kde jsi? Haló? No, kde jste? No, takhle. Hlavně klid, stal se tu menší problém a budu hádat. Zapomněli jste lístky, že? Tak, tak trochu. Co? No dobrý, takže jste se vrátili nebo co, jako jedete, kde jste? Bože, už vidím ten tvůj raz. Jo, už jedeme, tvůj táta objednal taxika, takže máme lístky, už tam za chvíli budem, jo? Jak jinak, samozřejmě, že objednal taxika. Dobrý, tak mi prosím zavolej, až to budete, jo? Čau. Tak co? Co se stalo? No co, zapomněli lístky. Já jsem jim to hlavně říkala. Proč mě nikdo nikdy neposlouchá? Prostě už sem jedou. Hlavně klid, nedělej tady scény, ano? Nestresuj se zbytečně. Stejně to ještě nezačalo. A nezačne podle programu. Nikdy není nic podle programu, takže klid. Stihnou to, jo? Klídek. Mohla bys být milejší. Díky bohu jste tady. Zlatíčko, já se strašně moc omlouvám. Byli jsme už v autě, já na to myslela a prostě jsem zapomněla. Nezačalo to už. Ne, ještě to nezačalo. Klid, promiň. Já jsem ráda, že už jste konečně tady. Ale máte sezení nahoře vedle rodiny HKČ, tak si tam běžte sednout a za chvíli to začne, jo? Nezačalo. Dobře, nahoru. Tady ještě dostanu infarkt. Dobrý. Tak jo, lidi, za chvíli to začíná, takže hněte sebou. No, naše slepice už je ve svém živlu. Hlavně to neposerte. Já jsem hrozně nervózní. No to mi povídej. Viděla jsi ty schody? Už vidím, jak se nezabiju. Už. Já a podpatky. No. Když tak spadnu taky. A tě v tom nenechám. Tak to bych chtěla vidět. Holky, nekecejte. Radši se soustřeďte. A teď Gabriela Drdošová. Ona tak rychle vyrostla.
Děkuju moc, děkuju. Mami, nepryč. Děkuju. A je to za námi. Co teď? Dívím se, že jsem vzala ty schody. Já si myslím, že teď bude focení s rodiči, 100%. Gabi? A jo, vlastně. Už mě volaj rodičem vyfotit se. Tak zatím. No šup. Moje krasavice, pojď. No jo, už jdu. Ještě jedno. Dám jenom pojď, taky chci fotku. Je to dobrá fotka? No. Volá mě táta, asi chce taky fotku. Hned jsem tady, mami. Ty už jsi pila nebo co, že ti to tak dlouho trvá? No jo, už jdu. Dobrý, já jdu dál chastat a ty se jdi bavit, dokud je noc mladá. No, myslím, že jsme přišli akorát.